Tak, jsem zpátky. Zůstal tu ještě někdo, nebo jste všichni odešli? Bohužel se to podělalo, nevím proč, když mi spadl internet, tak když jsem se koupil do apky, co mám v telefonu, od Vodafonu, tak mi to psalo, že internet je k dispozici, že je připojený, že nevidí výpadek na adrese, já jsem říkal, dobrý, no, ale síťový připojení se lhalo z ničeho nic, nevím, co se stalo. Já teď ještě po tu dobu, co jsem vlastně byl offline, tak než se zase obnovilo to připojení k internetu, jsem si zkusil spočítat, kolik mě internet stojí, což je jako největší sranda. Takže my jsme dostali 3 měsíce zdarma, mělo by to být 999 Kč měsíčně, nebo 899 Kč. A já jsem za... No, za 12 měsíců zaplatil 20 tisíc. Skoro. Jo, což mi jako nevychází. Seš tu hovězí, dík moc, aspoň někdo, že se nestratil. Jenom takový počty, no, kamatika, že zítra budu asi volat na Vodafone, aby mi to vyjasnili. Tak. Jsme zpátky, hurá, jdeme na věc. Já jsem se to radši savenul, protože jsem restartoval počítač, abych zjistil, jaký problém je. A skončili jsme tady naštěstí u motoru. A se šroubovákem. Šroubovák už v hrsti nemám. To je škoda. Měl jsem, ale... Tak, musím dotáhnout tuhle věc. Já jsem ji dotáhl. No tak, vyřešeno. Nádhera. Bez dneška budou dva streamy, no. Škoda. Tak, u čeho jsme skončili. Tohle máme 13, 14, hotovo. Distributor hotový, 15. 15 je... Altík. Hurá, jdeme na alternátor. Ten bych tady měl mít taky novej někde. Pane alternátore, kde se schoval? Tady. Z té strany, ne? Nebo ze předu. Jo. Ne, teď jsem byl dobře. Ježiši. Jo, tak jsem to nedal vyzvíhlo do 20 minut, no. Já jsem nečekal, že to takhle spadne. Kam patří ten altík? Sakra. Ou. Na jednom ne, ten musí na větší robek, jo, tamhle ještě druhý. Tak, a to jsou jaký velikosti? To budou 8, 7. Už mi nefunguje gola. Už jsem zasekl, používám podruhý v životě. Tenhle šroub není vylezlej, ne, ale šroubovák teda. Tak máme dotaženo. To by bylo. Starter je 17-16 teďko. Engine plate. No. Tak to vím, že jsem tady včera držel a dával někam tohle. Yes, deska motoru. Ta se nešroubuje, stejně jako těsnění pod hlavou. Mě vadí, že ten motor furt člověk musí otáčet. Proč nejde připnout, nebo jak se tam připne ten motor do toho stojanu? To se mi jako ještě nepovedlo. To jako nevím ani, jestli na to přijdu. Hele. A tohle je můj, to jsou hlavičky. Jo. Máme tamhle lepší, no. Závěň se trčník bude 100% lepší. Flywheel, to nevím, co je clutch plate, jo. To bude ta... Spojka, pak na to přijde převodovka. Jo, tak teď už začínám být trošičku v koncích, no. Je to ten nový spojkový kotouč, ne? Ten druhý byl takový zrezlej, ten jsem někam i zahazoval, tuším. Tak. To je můj setrvačník a tohle je ten závodní. A to tam bude, jo, jde to. Tak. Jo, takhle mě to hodilo. Aha.
Počkej, já tam nechci asi dát setrvák, nebo to je ono, to už jsme u dvacítky, starter ještě tam musím dát, no nic, počkej, ale dáme tam i ten setrvák, já ho dotáhnu, ať na to nezapomenu. Protože to by dopadlo hodně blbě. Nebo napřed si uděláme tu spojku s převodovkou, ne, musíme postupně, já na něco zapomenu a jsme v řiti potom. Nejmenší to nebudou. Druhý nejmenší taky ne, tak ne. Dobře, tak už víme jak na to. Uděláme to za chvíli. Já chci postupovat opravdu postupně, tak jak mám. Takže teďko starter. Starter jsme kupovali taky novej. Já zase ale nevím, kam jsem tady. Jo, jo, je tady. A zase jsem na špatné straně. Nebo ne? Jo, tady musí být starter, dole někde ne. Počkej, on ten altík má ještě jeden šroub z druhé strany, ty krása, na to jsem zapomněl málem. Nebo na to jsem úplně zapomněl, teď jsem si toho všiml. Nevím, co to je za velikost. Prdele s tebou. Nějaká šestka, ne? Ne. Pětka, šestka, sedmička, už jsem zase v pytli. Musíme si zakouřit. Až budeme hledat další součástky, tak si dáme cigáro. Tak, matky dotaženy, to by mělo být snad všechno. Tak, cigoška. A jdeme dál. Engine plate máme 16, 17 je ten starter, tak. Starter by měl přijít taky z téhle strany, hele, ale. Ne? Prdele, já vím, že sem patří, jo. Tak ne, tak z druhý, jo. To bych teda nečekal. Naštěstí jsme dneska vyřešili všechny problémy, co nastaly. Bohužel jich nastalo víc, než jsem očekával. Ale zvládli jsme to a jsme tady. Jsme nezničitelní. Streamy nezastavíš. Na chvíli se budu muset jít najíst, no. A to stačí, až když to bude v červených, tak tam naběhneme. No tak, to je taky nějaká pětka, šestka. Ty blbosti si nepamatuju. Tak je tu devítka, myslím, že devítka není v gole. Ani klíč jako. Starter je na jeden šroub, jo. Ha, není, já jsem si říkal. Tak ještě vyměnit sedačky. Dobrý no, a můžu si koupit novej úplně, pojď sem! Ty vole, mi chce utíkat. Jsme si nedomluvili, hochu. Tak. 16, 17. 18. Karburátor. Už jdeme připojovat karburátor. No a teď tam dáme ten závodní nebo ten dvojtej, hoši. Který se vám líbí víc? Který myslíte, že bude jezdit? Nebo ví to tady někdo, upřímně? Který bude lepší? Jinak díky moc, jste zlatý, že jste tady vydrželi, potom se mi spadl internet, takže tak furt, já už jsem si myslel, že tu jsem sám a je tu i po piči. Hele, fakt to nikdo neví, který je lepší. Já si myslím, že když tam dám tenhle, tak bude problém zavřít kapotu. Asi ten závodní bude lepší, dáme tam ten závodní. Nikdo to tu neví, tak dík. Tak jsem v řiti. Takhle nějak to tam patří prostě. A nebo to tam, počkej, to nemůžu dát na to svoje auto, můžu, ne? To tam nacpem nějak. Akorát vždycky nevím, z jaký strany to patří, no.
Sakra, chyť ho! Spadne mi motor, ještě to není přišroubovaný ani. Popiči včera radil, dneska neradí, to je v prdeli, no. Potřebujem. No tak, zůstaň prosím takhle chvíli stát. Ne! To je špatný. Tyvo, ještě za... Asi ovladače na zem. Doufám, že nemáš můj v ruce. Máš červený, že jo? Je od televize. Ty kráso. Ten, ještě, že... Jak to, že to nespadlo, že jsem si třikrát proštil vozem. Tak, no, že to se otočí, prostě nemám tam spodek, nemám tam vanu, nemůže to držet. To je blbost úplně. Otočíme si to takhle, tak. Jak velký jsou šrouby? Kde jsou? Tady matičky. Jsem tam mohl dát deklo a otočit to úplně, tyjo. Jsem tam naštroboval sám. To nejde se tam dostat k těm matkám, jsou to ty matky, měly by být, ne? Jo, no to byl nějaká... Já se tam k tomu fakt nedostanu. To je chujovina tohle. Já to musím udělat normálně na zemi. Nějak. Aha, nemůžeš si to opřít o stůl. Tak vozeď. Tak taky ne. Dvakrát hodím. A ono to půjde. Tak ne. Já bych nejradši ten motor pověsil do toho stroje tady to, jenomže nevím opravdu jak. Tam to musíš nastavit nějak úplně dokonale, až se ti objeví šrouby. Což já jako dokonale asi nedám. Teď by se mi hodila rada, jaký je to klíč. Protože je to strašně citlivý. To budou zase osmičky, ne? Tyhle matky ne, tak ne. To je peklo. To je normálně peklo, opravdu. Tak, konečně se tam dostáváme. Hurá! Kolik je to šroubů? Na dva jenom? Na dvě matky? Není tam nějaká další tajná skrytá, že jo? Že... Nerad bych, aby mě to upadlo. Tak. To by byl karburátor. Teď tam musíme dát tu hlavu. Jsme na 18. Ty krásy, to jsou fofry. Tohle taky budeme potřebovat. To tady máme tu větší, no. Hezčí. Tohle. Potrubí záhlaví, jo. To si myslím, že je ono, ne? Dostanu ten motor vůbec do toho auta? Jo, tam možná mělo jít dřív. Aspoň, že je to na ty samé šrouby. Tak je na dva jenom, jo? Se mi nechce moc věřit. Jo, jeden. Druhý. A? Je tady. Schovaný. Ještě dotažené, ještě ve spod, není? Vypadá, že ne? Dobrý. Pět šroubů asi stačí na trubky. Tak, tam pak připojíme vejfuk, nádhera. Jsme u 19, 20 je... A, jdeme na převodovku. Takže, tu jsem se snažil si tady poskládat. Tak nějak.
Ale moc mi to nevyšlo. Tak, závodní setrvačník, co pak tam máme za velikost? Tady bude nějaká... To bude 10, 11, větší. Jsou to fofry, pro mě to jsou fofry, když to skládám po třetí v životě. A kdyby to nespadlo, tak je to lepší, no, je půl. To by, že se to podělalo. Je to přijde jak rychlost světla. Takže postupně 1, 2, dobrý. Zase jsem si zmáčkl tlačítko blbý. Já mám za to, že to bude, no, jsem chtěl říct nějaká osmička, ale proč to na poprvé někdy nejde? Nebo vždycky nejde? Nevím. Jsou to fofry, pojď se jak šroubuju, ty, složil by si motor za hodinu. Ne, já taky ne. Ve hře? Možná. Tak. No, teď už tam prdneme jenom tohle. Hotovo. Jsou ty věci do sebe, clutch plate, přesně tak. A šroubíky. Ne? On bude mi menší, ne? To víš. Nevím, teď jsem úplně nějaký nabuzený, mě to jde prostě. Mám to radost. Dneska to nastartujeme, to auto. No, dneska budeme rádi, když si pustíme rádio, že budou nabitý baterky, co jsem koupil. Už to vypadá líp, ale tenhle motor, bych řekl. Tak. Zkontrolovat jenom ty šrouby, jestli jsou opravdu všechny. Yes. A ten nebyl. Tak. Začíná mít let. Já si myslím, že já už jsem tady asi 24 hodin, nebo jak dlouho už je zase tma. Já jsem si hru samozřejmě ukládal. Takže možná proto je tma. Jdem se najíst rychle. Dáme tady dvoje makarony. Žádný alkohol. Musíme seriózně stavět motor, ne se ožírat. Tak, paráda. To je úplně ideální, takhle. Takhle bych to chtěl mít i rol, jako... Je to jídlo, no občas to do sebe naházím taky takhle jako zvíře. Ale že se tím nezdržuješ, no. Času je málo. Tak, co tam máme dál? Gearbox, 23, 22 ještě, ale 22 je... A už se blížíme ke konci, no. Vana. Vana. Kam jsem dal vanu? Tyjo. Kam jsem hodil vanu na volej včera? Co je to za tekutinu? Brzdovka, tyjo. Olejový filtr. Jo, počkejte, ten starý. Já už jsem si říkal, ty, co tady, kam? Já mám nový tady koupený, no, dva dokonce. Kabeláž bordel. Tak je hezky přeloženo. Tady je ten můj volant, obič. Rádiový booster, ten by se hodil. Lavičky máme nový. Vzduchový filtr. S karburátorem, já to budu muset od to, no. Od sebe dostat tady ten karburátor. A počkej, vzduchový filtr, už tam vlastně asi máme nějaký filtry, ne? Nebo... Bude to chtít i tady, tady to nebude chtít asi vzduchový filtr, to tam nenasadím, no. To je blbost. Už mi to nejde sebrat. Dobrý. Leď! Leď do regálu. Hej, ale vůbec nevím, kam jsem dal včera tu vanu. Doufám, že mi jaký nepropadla texturu, protože ta se tady asi koupit nedá. No, tak to jsme asi pěkně prdeli. Že jak to tak vypadá, tak já ji nenajdu. Měl jsem si tu dělat pořádek už včera, no. Starý se trvá. Vanu se nenechal, jsme sundavali.
To vím. Tady to je převodovka, ale stará, ne? My tu ještě máme novou, pak tuším někde. Nebo ne? Nekupovali jsme závodní převodovku. Asi ne, možná už jako se mi to zdá. Je to někdo chodí a omlat se mi auto, slyšíte ty rány? Ne, motorka tady padá furt, tak to nevím proč. Jako velká škoda. Ty kráso. Jako ty tam stejně dává tu převodovku, jo, takže to je asi v pohodě. Takže obráceně, no. Já vím, že jsme ji odmontovali tu vanu, někam jsme ji hodili, to jo, ale přece bych ji nevyhodil, ne, nebo... Hlavně potřebuji světlo, abych se mohl porozlídnout i venku, jestli jsem ji někam nepodělal, no, ale... Vypadá to, že ji nemám. Počkej, já tam dávám tu starou převodovku, já měl za to, že mám, že jsem kupoval novou i. Taky nevím, jestli jsem ji nenechal někde venku, jestli jsem ji sem přines, nebo jsem ji přines a ta stará je někde tady. Co je tohle? To je vánoční had? Já můžu natáhnout vánoční světla. No, si to necháme, bude ještě překvapeně, že rodiče přijedou. Ruční brzda, tu nepotřebuju. Víš jo, to se bude hodit. Rouda palivové nádrže. Jsem mi nevěděl, že něco takového tady je, jo. Ale asi nemáme jinou převodovku, no, tak tam dáme tuhle. Fakt je pro mě nejhorší, že tady vidím plný hovno. Všechno má stín jako kráva. A fakt se to těžko hledá tady, no. Já měl za to, že někde tady... To bylo no, že tam ležela přehle, dáme tam prostě tuhle převodovku, co se dá dělat. Už jsem to tak všechny šrouby. Jo, tyhle se nedotahují asi. Tak jo. Tak pohoda. Tak, dál se nám tam nachází za gearboxem Drive Gear, což je tady ta malá blbůstka, kterou jsem se tady připravil. Taky moc nevím, kam patří upřímně. No a musím vidět, kam se připne. Bych ji pak mohl dotáhnout. Motor už se pak ještě větší jako hůře už chytá, ale musíš jenom za ten blok motoru. Ale tam není vůbec k němu přístup pomalu. Tak, co je tohle za velikost? To bude něco menší nějaká. Jo, tak ne. Máme 7, 8. Jo. To bude jiný? Ne, stejný. Já vlastně nemám ty pneumatiky, takže kdyby jsem chtěl auto dostavit dneska, tak nevědu, protože nemám gumy. Kde se ženu gumy? Ty musí někde najít, ne? Protože ve obchodech nebyly. Co se směš, Česnek, chceš opravit auto? Já tě opravím. Přijeď. Tak. Už tam skoro všechno máme. Ale tu, já nemám tu vanu, tu prdele. To je nejdůležitější. Nebo nejdůležitější, teďko je to to nejdůležitější.
Neurčiť, ja to mám uložený, takže si mi zmizela, tak už sa neobjeví, no, jen tak. Vím, že jsem z toho včera vypouštěl, ale jsem to sundaval. Kde je ten žlutý blok motoru? No, takže 25, 26, 27, poslední tři body. 25 je řemen. Já to fakt nemám jak chytit a otočit už ani. No, hurá. Sláva, pojď. Napni mi to tam. Na tu kladku. Tak. 26 je Satsuma kryt. Je zase z druhé strany úplně. Taky nevím, jakou je velikost. To bylo nějaký šestky, sedmičky, osmičky. Všechno je tady 6, 7, 8, 10, 11. 9, ne, 8. Tak 7, to bude malý šrouby, nebo ty šestky dokonce ne, sedmička to je. Není čtvrtý. Oni jsou tři jenom. Dobrý, díky. Tohle přesně si přeju zacházet se svým novým motorem. A tu vanu tam teda dávat nebudu, jo? Tu nemám. Jsem nedotáhl všechny. Tady. Hurá. Dotaženo, dotaženo. Paráda. To nemám tu vanu jako? Kde tam mám převodovku? To asi bude chybět vana, ne? Na volej. Jenomže já ji tu fakt nikde nemám a nevím, kam jsem ji včera dal. Při obílej den, abych ji našel. Je to v prdeli, hello. Respect for playing, to nevím, kámo. No to respekt. Hele, hele. Ne, ty chladící kapaly, já myslím, že to je vana, že to je stín, do prdele. To mi řekni, kam se mi poděla vana, jako. Kontrolní kryt. Jo, to je nějaká... Ježiši. Táhlo převodovky. Ježiši. Řadící páka. Palivový filtr, no. Ten jsem tam taky nedal. Palivový filtr, ten vůbec nevím kam dát. Tak vypadá to, že já jsem bez šance jako v tomto auto dostavět, no. Protože nevím, kam se mi poděla... Vana. Jdeme spát. Jinak hello. Ach jo. Stupid game. Very stupid. Úplně na hovno prostě. Všechno je shit. Vole, mi řekni, kde je. Ty vole, já se tady s tím mrdám, vole, abych prostě se to posralo úplně. Kámo, fakt ne. Neříkej mi, že prostě tu vanu tady nemám. Tak jsme skončili, no. Jedině new game, prostě.
A nebo můžu jít do toho MSC editoru a podívat se, jak se řekne vana anglicky. A to je oil pan. Tak, ho tam zapnout zase, no, protože tam bude vypnutý. Tady je všechno venku z auta, že jo, protože auto mě udělalo salto. Tak jo, no. Dveře, no, no, jasně, no. Asi budu muset, mám jedno kolo, ještě potřebuji tři kola. To bude jaký v pytli, já nemám tu vanu, no. Hlavně, že už jsem tam dal tu převodovku, to nevím, jak tam nacpu, jaký přišroubuju tu vanu. Ale včera jsem jí tady sundal, tady jsem ještě povolil ten velký šroub, bych chcel mě volej. Tak mě neříkejte, prosím, jakože to tady není teďko. No. Černá folie na sklo, no. Tak. Fakt je pro mě nejhorší, že ona se tu nedá koupit, jo. Já jsem prostě v pytli. Už ji někdo mě ji ukrad. Dá se to vůbec jako načíst přes ten editor? Nebude někde v lese, tady jsem ji měl, nikam jsem ji nevezl, prosím tě, já tě dám v lese, ty. To bude někde v lese. To vůbec, a tady jsem včera tady sundal z motoru. A nechal jsem jí tady. Jo. Jenomže prostě... Co se tak staví auto? Já mám auto už hotový, nebo auto. Dveře se mi propadly texturou, za to nemůžu. A nejspíš se mi propadla texturou i vana. Já jdu udělat 100 kilo. Kolik mám? Už mám 85, ne, já hubnu, musím jíst víc. Makarony a pivo. Pak je pro mě nejhorší ten pocit, že jiná vana tady není, no. Musím vypnout hru, když zapínám ten editor, asi jo. V jaký hromadě? Vana je velká docela, ne? To není čutlý v hromadě, tady ne. Já jsem ji nepřivez ho vězdí, já jsem ji nekupoval, já jsem ji včera. Nevím, co jsem s ní udělal, jo? Ve včerejším streamu to bude, ale vím, že jsem ji tady sundal a mám za to, že jsem ji tu nechal ležet na stole. Nebo jsem ji maximálně všechno sem dával tak nějak jako do regálu, co jsem věděl, že třeba už nepoužiju. A nebo naopak použiju. No, stejně jako tady ten starý setrvačník. No, všechno tady je, všechny díly jsem našel, poskládal, jenom prostě vana, ne. A nejhorší je, že vanu tady pak někde neseženeš, no. Jo, ono je to vyprodaný všechno. To mělo fakt všechno po jednom kusu, super, tak ještě vanu, prosím. Tak jsem udělal kšeft a už se zavřel. Vana je zapotřebí, jako stopro. Ale jdu to zkusit savenout. Jenomže jestli se dá zapnout vana, jak ji tam zapnu? Nevím. Vana. Prostě, to je v prdeli, jo. Jak ti můžou zmizet součástky na auto? Ale. Bude to na instalaci, jsem si měl všechno zapnout instalaci, a mohl jsem mít složený auto, ty vole. Asi to změním. Tak schválně. Jsou tam. A prej damage falls, jo. Jsou rozjebaný jako kráva. Tak a teď bych měl mít nainstalovanou, počkej, on to možná bude na tom starém bloku motoru a ten tu není. Je tam, akorát šrouby nejsou dotažený. Nádhera. Kdo umí, ten umí. Díky hoši, že jste mě poradili ten loader.
Proloader. Tak, počkej, tady je to ten největší šroub, ten dotáhneme úplně, ne? Ne? Počkej, budu to moc dotahovat, když jsem to tam nedal já. A tak je nainstalovaná, možná to nebudeme muset dotahovat, sakra, to je blbý tohle. Možná to nepůjde, dokavať tam mám tu... Ten gearbox, který měl být. Až potom, no. Sakra, osmička, ne? Ne, tak sedm. Neříkej, že já s tím motorem jako teďko nehnu. Dobrý. Už jsem se tak, že mě nepůjde sunout ani ta převodovka. Musím jít dát dolů. Bohužel. Či je to ono? Ne, to jsou jenom ty zadní šrouby. Já tady povolím zase nějakou blbost. Ježíš, to dopadne špatně. Tohle nechcem, počkej. Tak, plánek, jdem se na to podívat, musíme. Co jsem tam dával potom všechno, jo, tyhle ty věci, já bych to měl sundat, tam opravdu asi všechno. Takže já nesundám převodovku, dokud nesundám tohle. Ty krása, on se to fakt musí postupně, jo. Dobře, tak to jsem podělal, že jsem tam nedal tu vanu dřív. Co? Což to celý? Já nemůžu šroubovat šroubky, nefungují šroubky prostě, když tam dávám něco v blbým pořadí. To je tak nefér. Takže nedotáhnu tu vanu teď. A ona by každopádně měla držet, no. Jsem povolil všechny šrouby a nejde to sundat. Je to tam. Tak, to je 24, 23. To je gearbox, tak. Furt to nepůjde. Byla 8, 7, 6. Já jen když šrouby se sundavaly, jo. Gearbox je celý to dolů, no, ale... Jo. Ten už ne. To tam. Pryč s tebou. No tak, prosím, pojď ke mně. Pojď, taťku, já už to chci mít hotový. Já už to chci mít z krku. Víš, mi nešel... Neříkej, že to nepůjde. Ono je to asi na nic, takže je to jako dotažený. To je blbost, ne. To musí prostě dotáhnout, povolit. Možná, když si tam takhle vrátíš, tak je to v pytli. Čus? Co to provádíš? Ten vypušťák je 13. Fakt? Jak mě vidíš, jak tady rozebírám auto? Co to děláš? No ti mám 13 teď. A nejde. Nejde s ním kroutit prostě. Jo, počkej, já tam možná F-ko na polování. Funguje to, yes. Já jsem se potřeboval dostat ke šroubkům. Tohle jsou taky nějaký malý 6, 7. To je dobře, že jsi tady. Celou dobu tě tady naháním. Po píči. Všecko v prdeli. Ale složil jsem to zatím nějak. Jenomže jsem nemohl najít vanu. Musel jsem si ji teď přes editor hodit zpátky. Já nevím, jestli jsi tu byl, jestli jsi to viděl. Ale prostě na hovno. Zmizela mě vana, zmizely mi pravý dveře. Ty mě propaly texturou. Naštěstí ten editor furt máme stažený, takže jsem se to tam přesto nějak zkusil hodit zpátky a ono to vyšlo. A to, že neumím anglicky, tyjo, si myslím, že dobrý výkon. Tak ještě nějaký šroubek, ještě nějaký tam je, ne? Není? Tady.
Tak, vana dotažená. Výpušťák je taky hotov. Paráda. No, takže teď. Gearbox. Sokro, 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 to tam asi nepatří. Tak taky ne... Tak, takhle už jo. Tady mě zašrouby 7. Jo. Jenom jsem špatný, jak já trénu na příště, až budu se skládat motory. Sorry, no. Já jsem nevěděl úplně, jak jsem to tam přes ten editor šoupal. Tak jestli mi to půjde, víš, jestli to normálně bude fungovat a funguje to. Jo, tak si to natrénujeme, dáme si to tam znovu hezky, hele. Kam pa jsem dal tu blbůzku malou? Neříkej, že teď mě zmizela ta... Drive gear, já nevím, jak se to jmenuje v češtině. Jo, tady je. Fuj, tady byl. To je zase osma, ne? Ne? Hele, takhle máme tam vanu, máme svíčky, máme volej. Já jsem chtěl vědět popíče spíš to. Prosím tě, který je lepší karburátor, jestli ten závodní. Jestli ten závodní, anebo ten druhý, tady ten, no. Podle mě jsou oba dva tak nějak asi na stejnou, oba dva jsou pěkný. Tak. Motor hotov, ne? No. Kdybych spíš, hele, tam mám nějaký šroubek vyšroubovaný. Vana, jeden na vaně, hele, ještě. Ne? Tady taky máme čumý šroub. Co to vyvádím? Já tam toho půlku nemám podotahovaných. To je od čeho? To je od altíku nebo? Čo je tenhle velký? Teď už snad všechno, jako. Jestli tam na mě bude koukat ještě někde nějaký tyjo, tak nerad bych, aby se mi ten motor rozsypal hned tak na startu. Jsem zase ve stresu z toho. Tak. Zanadáváme. Jednička cigáro. Lepší závodní, ale neprojdeš s tím technickou. Ne, ne. Počkej, proč ne? A s tímhle projdu, jo. Já to nebudu znova předělávat jenom kvůli technicky, na rally nepotřebuješ technickou, ne. To je úplná blbost. Ne. Já nechci technickou, já nepojedu na technickou, já chci jet se rally, jenom já se chci přihlásit do rally. Já nevím spíš, jak se tam chytá tohle, víš? To by mě spíš zajímalo. Jak tam chytnou ten motor? Nemusíš mít technickou na rally. Kámo, proč? Proč si tady nebylo, neřekl jsi mě to dřív? Proč mě nedají jako se závodním? Tyve, to se musí dát nějak uplatit, ne? Ta technická. Neříkej, že to nejde. Dobře, tak editor, technická, true. Prostě já to nebudu, vole, znova rozebírat a skládat. Fakt ne, jako na tu technickou. To nedám. Palivový čerpadlo tady mám někde ještě, ale... Jo, to je 27.
Jsem tam taky ještě nedal. Tak, kam tohle patří? No to nepatří do motoru. Jo, fuel pump. Sakra. Palivo vyčerpadlo, olejový filtr. Teď mi taky zmizelo, ne? Ne, tamhle to je. Jak tak tam s tím dojet? Já tam na tu technickou dojedu, ale jako když mě ji nedají, tak já nepojedu zpátky měnit. No měnit součástky jako v motoru, který jsem složil teď už po druhý. Elektřina, to tam taky můžeme asi připojit už na ten motor. No jasně, já tam jako s tím asi zajedu, protože to vyzkoušíme, že jestli mi dají nebo ne. To potřebujeme přezjistit, nemůžu dát tady na všechny komentáře. A stejně se musím prostě přesvědčit, sám už jsem si, že mi to zase padá. Já spíš nevím, co teď tam dát. Nevím, jak to upnout do toho zvedáku. Ne, netoč se mi. No správně postavím, oni si mají ukázat šrouby, který pak utáhnu. A pak zase povolím. Vím, že to je docela těžký, jo. Už mi tady vysvětloval na pakunk, já to furt nepochopil, no. To jde jenom jako ze země, jo, vzít. Chci vidět, za co to bude vzít. Jo, tamhle vidím jeden držák. Sakra. Tamhle vidím jeden držák. Nepovoluj ten filtr furt. Drž jednou, prosím, motore. Tak. Dobře, tak to zkusíme tak, jak lidi říkali. Tak počkej, já to potřebuji na stejné úrovni, tak to znamená ještě trochu níž. No a tady žádný držák není na druhé straně, to je... Neříkej, že to bude tadyhle ta díra druhá, ne, to je... počkej, počkej. Tady ale taky držák. A ten levejš? Vůčky, ale to je blbost, ne, aby se to zahakovalo za tohle. No, ale už to cinkalo. No. Tady to potřebuji našroubovat tam. Ty šrouby mi tam nezůstanou.
No tak, když byl dobře nastavený. Neříkej, že ne, no tak. No. No tak, prosím. Já to tam nedám. Já si to upnu do stolu. Když už to tam bylo? Fakt musím jako úplně rovně. No jak to mám asi takhle utáhnout, už to mám ve vzduchu. No, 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 ha! Gola! Ty, a co je tohle za klíč teď? Jo. Jo. A druhý taky, yes. Jo. Pumpuj. To je poprvé v životě, co se mi to povedlo. Tak jsem ho správně postavil, no. Nádhera. To je bomba pocit, tohle. Ne. Ty tam je furt, ty šrouby tam jsou. Já už nechci hrát. Jak to teď mám udělat jako? Podle mě ten motor tam furt je. Tam zůstaly ty šrouby, jak ho tam přišroubu po druhý. To jsem bez šance. Já jsem dal save note. A ten motor se mi načte pak tady zpátky. Přilepit. To je hovadina. A ne, prostě. On bude na svém místě, prostě neříkej. Jinak já jdu do editoru a motor truje. Všecko budem vracet. Pak na to seru. Jakoby nestačilo, že už člověk má pocit u té hry, že je debil. A prostě ta hra ty to dělá ještě na schvál. Musím tam být připnutý, prostě tam jako... To byla chyba hry, tohle. Je tam. Je tam, vyřešeno. Tak, počkej. Měl bych to auto spíš dostat sem, než jako motor se snaží dostat za autem. Počkej, já nechce mi to zase spadla do toho, jo? Tak. Máknem ještě trochu na tom autě, já bych tam potřeboval dát ty věci, aspoň jako co se týče nádrže a tak, no. No, že máme ty dveře, ani nevím, jestli jsou dotažený teda dveře. Vypadá to, že nejsou. OK, tak než to začneme tlačit, tak si dojdeme pro golasadu, protože... Když to začnu tlačit, tak to nedopadne dobře. A dveře můžou skončit opět. Někde... V říši divu u Alenky zase, ty vole. Vůbec už si nepamatuju, co to bylo za velikosti. O, ne, ne. Jenomže to je přesně ono, já se trefím takhle jak šulin na poprý a nejsem schopný pak si zapamatovat, že když ani nevím, co mám za klíč. Co mám za klíč? 5, 6, 7, 8, 9, desítka, jo? Desítka je na dveře. Jsme tam mohli dát i tu kapotu, ne? Už. Co? Zkusíme tam dát tuhle kapotu, nebo kapotu, až bude motor. Si nemá sem tam dávat dopředu kapotu, když tam ještě budeme spát ten motor, nebych to pak musel zbytečně otvírat a tak dále. Ale chtěl bych tam dát nějak ze spoda tu nádrž a přišroubovat jí, no. Můžu se to zapřít sudem? Ale to je možná lepší než hever, tyjo. To bude lepší než hever, počkej. Tak ne. Tak to jako hever moc nefunguje. Ale je to jako hezký kolo.
Nejde to. Ty sedačky jsme mohli mít za ty závodní, no. Neříkej fakt, že neprojdeme technickou. Kvůli takovýhle hovadině jako. Ty máš dělat auto na závody a musíš projít technickou, když je to kravina. Když je to úplná hovadina. Jsem se naučil přidělat blatníky. Hele, já tam to nádrž takhle šoupnu. Aspoň nádrž dneska přiděláme a zítra budeme pokračovat, no. Ale myslím si, že dneska je docela dobrý progres. Máme motor, budeme mít i další věci, hele, tam šouplí. Hlavně ta nádrž teď. Parky? Jsou ty zkažený. Aha. Tak, do bordelu s tím. Tak, já jsem přidělal nejvyšší ten kufr, to mě taky mrzí. Tak, tenhle rám a nádrž bych chtěl. Tohle je taky hodně důležitý. No. My jsme mohli udělat ten spodek auta. A zítra sportovní tlumiče, všechno. Hele, já si tu technickou prostě potvrdím v tom editoru. Já nebudu motor stavět po třetí, jako, co na mě nezlobte. No tak, tohle se musí jít, ne, nebo to musí mít zhruba nohama to auto. Nebo si musím dostat pod něj. Aby mě to vzalo ty věci. Co je kokosko, já mám úspěch dne jako dneska, mám motor na zvedáku. Já to chci chytit z větší dálky ty věci. Tak, no, musím před držkou úplně. Tak, nádrž. No neříkej, že to budu muset mít, jo, už to jde. Tak. No a dotáhni, když to nevidíš, že jo. Ty krása, jo, dobrý, tam se dostanem. Ta trubka do nádrže se nějak... Aha. Dveře už mi upadly, jo, jsem teďko přišrouboval před chvílí. Ta nejlehčí věc... tak pro každého lehkého něco jiného. Tak. Já vím, že to máš už hotový, kokosko, gratuluju. Ale já chci po svých. Nejhorší bude ta technická, no, tý se bojím, protože... Nechci to auto skládat znova. Chci říct, nemůžu mít ani, nemůžu prostě mít SPZky, to je blbost. Závodní auta nemají značky. Nejsou provozu schopný, protože prostě to nikdo nepojistí. Tak to mělo všechno, jak se tam mám jako... Dostat, jestli tam nejsou ještě... Tyjo, jsou tam další dva? A já bych se nevybod. Jo, ten už máme, super, dotaženo. Mickey, čus, vítám tě, ahoj. Jakoby je technická je lehčí, než si člověk myslí. V reálu jo, ale... Teď mě tady tvrdí popíči, že nemusím mít to. Že nemůžu mít závodní věci tam, jako závodní tlumiče, který jsem si nakoupil, prostě všechno. Závodní vejfuk. Nechci tam spát originální vejfuk, jako když tam budu moct nechat ten karburátor. Tak budu spokojený. Nebo dá se pak vyměnit jenom ten karburátor. To by mělo jít sundat, ne, jenom místo toho, když tak. Ale to je zase vyndat motor z auta, jako. Jau, mám nervy už. Už to hrajeme dlouho, za chviličku bude konec, no. A zítra pokračování, musím nabrat síly. Tak, jak jsem říkal, na kapotu kašlu, na křídlo, na nárazníky. To tam všechno našroubujeme pak. Teďko by to chtělo nějakou hadici nádrže, která tady ležela.
Ale ta upřímně nevím, jestli se tam jenom dává, nebo jestli se šroubuje taky. Je to zvláštní. Tady není kam dát ty šrouby, ne? To je prostě jenom hadit se na gumě. No tak, tak nějak to tam patří. Tak. Máme víčko nádrže, no takže už to musí držet, to drží aspoň to víčko. Kufr a takovýhle blbosti budeme řešit potom. Hele, ještě jedna otázka, jako docela důležitá. Já vůbec někde tady mám sehnat pneumatiky. Jestli pak jsem tam z toho traktoru, nebo... Já mám tady jedno kolo. Jo, jednu gumu. Tak nevím. Fletary ho. To je kdo, Fletary? Fletary je nějaký týpek, počítám, ale jaký? Vůbec nevím, kde ho najít. Neznáme na těch Joko ono. Bába i nevím, jestli žije, tyjo, potom jsme jí odlezli, nebo chtěli odjít do toho kostela. Telefon nějak nezvoní, co zatím? Je zapojený? No, máme zapojený telefon, no. Zaplacený tak je, no. Tak nikdo nevolá, protože jsou všichni mrtví. Jo, jinak kokosko, trvalo mi to jako pár minut, no, dneska. Já jsem si myslel, že to bude těžší, nebo tenkrát jsem to chtěl zkusit, moc jsem to nevyzkoušel, protože jsem nevěděl jak. A ono ve finále, když si všimneš těch držáků, tak je to úplně easy. Tak, tady máme ještě nějakou tu elektřinu. Spadnu do díry. Co ještě můžu dát? Nádrž máme, jako já bych chtěl ty tlumiče, no. Ale... Už jsou na rally tyhle. Přední levá. To musel ještě ten rám. A tu jsem tam postavil párkrát STK, borec s Amerikou, ke kterému dáš disky. A objednáš si pneumatiky a on ti je nasadí na ty disky. Počkej, a to je kde? Borec s Amerikou. Počkej, levá přední, já jsem upravý zadní, tak jsem... ...hloupej. To musí jen tak jako nenacpu, ne? On bude muset něco předcházet. Ne, jestli dobrý to dělat venku, anebo jestli mám jít jako dovnitř. Park, barák, kde je garáž. Když jedeš tou cestou doleva, takže na lope jako k mechanikovi. Tam je automechaniku, kterýho jsem kupoval veškerý náhradní díly, ale pneumatiky jsem tam neviděl. Mě říkají, že mají pneumatiky. Aspoň vidím, jak je ve Finsku náročná technická. Pružiny, super. Ale já jsem chtěl něco jiného, jo, potřebujeme tam dát. Přesně, no. Tam budu muset používat i ty staré věci a to se mi moc nechce. Teď řízení. Ty kráso. To je ono, ve finále ten motor bude fakt úplně nejjednodušší, ne? No k němu dáš ty disky, ale tak má hned na stole, když na něj klikneš. Na té stránce jsou pneumatiky, aha. Disky musíš dát na stůl, ty tady mám, no, takže ty ještě povezuje mu, jo, Šulinovi, OK. Tam potřebuji dát tohle. Nevím, že to bude muset mít do vzduchu, ne, to auto, nebo ne? Dobrý. Dobrý a šrouby jsou vidět. Ale není to ten, co mám v ruce.
Počkej, počkej, kde mám golasadu zase? Vůbec nevím, co to je za velikost. Škoda, že třeba, když tam takhle najdeš, tak se ti neukáže, co to je jako za velikost. Je to vůbec ten šroub na dotažení, jo. Musím myslet, že to je něco jiného. Tady bude víc šroubů, já vůbec nevím kde. Tak. Tak to asi dva nebyly, ne jenom. Jo, oni jsou zvenku tady. Tak ještě jeden někde. Kde byl ten druhý? To bylo hned u sebe, ne? On to má zvednutý, tady je to vidět líp, no trošičku. Je tady schovaný. Tak jo. Drátování je teprve peklo, no, to jsme se tady bavili s Kokoskou předtím, no. Kokoska taky říká, že kabeláš natáhnout je úplně na hovno. No, tak abych si držel palce, abych si fandil pořádně. Ale jsou tady věci, které se nešroubujou, ne, jako třeba ta trubka. To tam ani nevidíš, jako jo. Zahadit se do té nádrže, tak teď máme spotky, jdeme to, no. Ale ono to docela jde, jo. Tak tam dáme ještě dvě věci a zbytek zítra. Ale tyhle věci nepotřebuju, tlumiče máme, ty řízení budu potřebovat určitě. Nápravy. Rameno levý, rameno pravý, tak. Já nevím, jaký to rameno mám. Pravý. Takže z druhé strany. Tak, to přijde sem, ne? No tak. Hustý. Já je tam nechci dát, já nechci STK prostě, já seru na STK. A teď mi to říkají všichni, proč to neprojde se závodníma tlumičema, teď je to pičovina, ne. Já nebudu stavět auto 10x, teď je to hovadina, tyhle, už tady stráví člověk ty 90 hodin. A ve finále zjistí, že musí ještě mít tlumiče. Já tam nechci dávat. Nice, děkuju moc. I takové krátké slovo potěší, ale... dobrý, no. Tak teď jsem přišel... o rameno. Včera mi takhle propadly texturou dveře dolů někam. Ano, ale logika věci celková, když to řeknu blbě, je taková, že závodní auto nemůže v životě jet na STKčko, nemůže ani být pojištěný, protože nesmí na silnice. Jo, závodní auto ti nikdo nepojistí, neprojde technickou, protože prostě je to závodní auto, je to na rally, já si nebudu jezdit jako ofiko, že já nepotřebuji SPZ-ku, já potřebuju jet rally a vyhrát rally tady. Takže mi to přijde úplná hovadina. To se na mě nezlobte. Ale chápu, je to hra, musíme to skládat 6x, třeba ten motor, furt dokola. Dveře máš na skládce. Ne, dveře, já jsem si zapnul editor a napsal jsem tam true, aby se mi vrátili zpátky. Bez SPZ-ky se nemůžeš přihlásit na rally. Už ji nekažte mi tu hru, prosím. Já udělám závodní auto. Pak se pokusím nějak tu technickou ochcat. A kašlu na to. Dobre. Dveře mám na skládce, a co to rameno jako? Teď mě tady zmizelo prostě rameno. Já jsi to viděl, já jsem to chtěl připojit a...
Že já nemůžu ani udělat auto, protože mě tu mizí věci. Je to špatný takhle. Hele, mi se hezky, díky za návštěvu a čus čus. Já budu muset zjistit, jak se jmenuje v angličtině rameno a budu se muset zase vrátit do hry, protože jak říkám, někam mě tady spadlo a nejspíš asi fakt do té textury zase. Ty mám jenom nápravnici a pravý rameno. Super, no. Ty, když se daří, tak se daří, koukám. Jak se tím šroubkům nechce, no jako velká škoda, mohlo to být. Musím tam mít obě dvě ramena prostě teď, no. Co ještě za velikost? Desítka, jo. No nic, ale já si tam zatím vrátím druhý rameno, fakt jsem se neskočil z toho heveru. Necháme to tady asi takhle a pokračovat budeme zítra, no. Jo, já budu rád, když se zase zastavíte. Dneska to bylo fajn, ale štou mě ty věci, že mi propadávají prostě někam do sklepa tady. Možná, že když si vlezu sem zase, dřepnem, podíváme se dolů, tak tady někde bude moje levé rameno. Ať mi ho vrátí. Kde bych možná našel ty dveře, že tam já se nedostanu. Chci zpátky svoje rameno. No nic, ale koukám, že jsem unavený. Jdem se ještě občerstvit. Vylulat se. A budeme to uložit. Pak se hezky rozloučíme a budeme spát. Takže zase makarony. A jdu vypít aspoň 4 piva. Po pivu by se mělo přibírat líp. Asi vezmu jednu basu k posteli. Kam mi zmizely ty piva teď zase? Neříkej, že jsem přišel o pivka. Ne, dobrý. Počítači, přesně tak. Škoda, že ty lahve od piva mizí. Já bych je házel třeba takhle do jednoho rohu. Nebo do jedné místnosti, tady do té komory. Naplnil bych celou tu komoru pivama. Mrzí mě, že jsem to dneska nestihl víc, no. A tak zítra je taky den, máme středu. Počkej, já tady mám i to první loto, i to druhé loto, co jsem si koupil. Nebo to je to jedno, furt. Vím, že jsem si koupal víc, ale vy jste říkali, že se přepisujou, takže... už... nemělo být zase přepsaný. A je sobota večer, takže zítra budem koukat na sportku, kolik je? Kolik začíná sportka? V 8, on je 4 na 9, takže už proběhla. To mi neříkej. To mi neříkej. No osmý kolo, bůh ví, jestli už jsem dávno neměl vsazeno na to. Tak. Kde je loterie? 180, 301.
Je každou sobotu v 9, takže ještě nebyla. Ne, to je 8. kolo, takže to mám na to, já mám tady na 8. kolo. Kam mi to dalo ten tiket? Tady. 8. kolo, to už je ono. Jak to musím, jak to zkontroluju? Čísla. 5, 8, 9, 18, 22. To já nemám vůbec nic. Deset, patnáct, desítku tady máme, deset, patnáct, ne, patnáct mám tamhle, to je furt jedno číslo. Dvacet dva, dvacet osm, hele, tamhle dvacet osm, deset, musím dvě čísla, musím mít všechny čísla, víte, asi abych vyhrál. 15, a máme dodatkový 15, 10, zase 34. To už není ani jedno z mých. Počkej, nevidím. Nechám to puštěný 9,8, ale jdem se ještě napít, nějaký pivko, bramburky. Možná kiliu, ne, kiliu už ne. Tak, já se chci akorát upravit a uložit to, protože je výhodnější začínat vždycky s čistým štítem, jako celkově, s čistýma trenkama tady spíš. Vyspalej, vymočenej, je to strašně moc tlačíte, to. Tak furt mizí ten stres do té doby, on co vyfukuje, ne? Když to by stačí, fakt si dá obrovskýho práska. A ten stres pomine. Špínu už taky máme v pytli, tohle zahoď. Hotovo, vidíš, hlavo sprchovaný, vyčuraný za 30 sekund. To je nádhera. Tak už je 9. Už je 9, co ty čísla? Kolo 8, tak se znova nelosuje. Jako můžu to zkusit, třeba mi dá nějaký drobný, no, týpek, ale asi to chce vyhrát všechny čísla, no. To vidím do dodávky, až za ním pojedem příště. Tak si zkusíme nechat proplatit los a vezmu si tam další. Jo, kufr s prachama tady furt je. Já už jsem se bál, že mě ulít, tyhle. Já jsem neřešil vůbec kufr s prachama, já jsem řešil ty náhradní díly na auto, ne? Furt dokola. No, takže... Ale zkusíme to uložit a doufám, že zítra tady to rameno bude, no. Dobrý, no. To sundám zeveru tady, já jdu pryč, ale radši končíme. Už je moc hodin. Každopádně, hele, já vám moc děkuju, že jste tady byli ještě jednou. Mějte se moc fajn. A děkuju samozřejmě za podporu, za bitíky a tak dále a tak dále. Mějte se hezky a dobrou noc. Zítra se zase uvidíme, ještě si zvedneme tady ten jeden telefon. Rychle, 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 kdo to je? Babka? Žije. Jo, žije. Nesahy mi na Xbox, tlustá krávo. Bába žije. Kdo nebyl na streamu, tak neví, co se stalo. Ona chce do kostela, a já nemám čím jí tam odvíz. A je to přesně týden. Je to přesně týden, co jsem chtěl tady babičku odvíz do kostela. A prostě jsme zvolili jinou cestu, babička ale žije, přežila to, takže jí z toho nějak dostali zázračným způsobem, nevím, jestli ten kostel stihla nakonec. Nám tak jako usnula v autě, nebo nechtěla nastoupit, tak se mi trošku pomohlo. A pak jsem skončil ve vězení, bohužel. A mimochodem, hele, policajti tady nebyli ještě, nebo já mám strachy dovnitř, vlastně můj tady můžou být benga teď.
Nebo nejsou, já jsem se vyspal, kolik je už je ráno, nebo je večer furt? Kolik jsem šel spát vůbec, je 6? Ty krása, nevím, jdem to uložit. Každopádně ještě jednou, hele, díky moc, dobrou noc, čus čus.